Oči máš bez barvy. Kam zmizela ta kráza? Tvých slov znám málo, ta však střílí jak brokovnice. Kulky vítězné salvy, takže pro boj by to stálo. Voníš bílým čajem, jako pivoňka. Bez vody máš čajové moře. Na co si to zlato zase hrajem? Prosím o další tvé obětí. To však střílí jak CZP 07, potichu spoře. Snad tedy odstřelí, ne prokletí. A ještě jsem chtěla říct jeden verš tady k té písničce. Jsem tolik plná prázdných slov, připadám si jako láň a kolem začal lov.